Zdravím všechny upláky, upláčky, tady uplák Vlastíka a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je to konkrétně z tutoriálu na Redstone a Redstone je tahle věc, která posílá signál. Maximálně od zdroje dosáhne 15 bloků, pak už musíme použít takovou věcičku zvanou repeater, abychom signál dále prodloužili. Repeater můžeme dále časovat a to na 1, 2, 3, 4 tiků vlastně může se využít na časování. Třeba na takovéhle jednoduché opakovač, kdy nám furt takhle přebíhá signál a furt se nám tady opakuje, až se z toho zblázníme. Další věcí podobný repeateru je komparátor, který tak vlastně taky prodlužuje signál, ale jen pouze o jeden tik a vlastně jen to kopíruje ten signál, že ho nedá hned do maxima, ale jenom to, no, pro představu vlastně, když tady dáme tenhle blok, tak vlastně tenhle, co je před ním, to skopíruje to, co je za ním. Tudíž vlastně výsledný signál je jenom delší o dva bloky, což je vlastně ten jeden komparátor a jeden ten redstone signál skopírovaný, takže on moc to neprodlouží. No a další věcí pro komparátor je takzvaný odčítání, což vlastně máme 2, 4, 6, 2 ze základu a to se rovná 4 výsledné. Vlastně jediný, co tak použijeme k odčítání, je takový, jako, že se to nabije a pak se to pomalinku vybíjí, nám to slábne a pak dodešťává prostě. Taková nabíječka, postaví se to jednoduše. Tady dáte ty odčítací, takhle dáte ty neodčítací a ono se to vlastně postupem odečte a nevím, jak to přesně funguje, prostě to takhle funguje. Může to být využitý jako nějaký časovač. Případně na prodloužení signálu, kde vlastně tohle tlačítko teď vlastně docvaklo, ale furt tady ten signál je u tohohle z toho. A teď teprve po zmačnutí tlačítka to vypršelo. Dále komparátor snímá bloky, co jsou vlastně za ním. Ten, když máte blok, který může snímat a tady ty dvě věci, tak on vlastně tady třeba u hopru snímá to, jestli má něco vevnitř. Když má v hopru jenom jeden item, tak pošle jeden blok z daný signál. Pak když už má 23 a víc, tak posílá dva. Signál, dva bloky z reálný signál. Když má 46 bloků, no 46 itemů v hopru je, tak posílá 3 bloky z reálný signál. A když už má prostě o 23 zas víc, tak zase o jeden, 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 až vlastně do 442 bloků. To posílá na 14 bloků už dálný signál. Nicméně plus 23 už by bylo 65 a on vlastně je tady taková ta výjimka, že když je plný hopr, tak posílá 15 bloků už dálný signál. Nicméně musí se rozlišovat, jestli ten hopr, no, jestli v tom hopru je item, který je stakovatelný nebo není stakovatelný. Třeba dobře, když vezmeme meč, dáme ho sem, tak posílá 3 bloky v reálný signál. Když to třeba ty stakovatelný všechny posílají pouze o ten jeden podle těch algoritmů, co je uvedených tady. Ještě další věc ke komparátorům je, že snímají i item framey a to přesně na blokách, který no, vlastně snímají item framey přes ten blok a když v tom itemu nic není, tak prostě nic to nevyšlo, když ním něco je, tak se pošle jeden blok za daný signál. Nicméně pak tady funguje věc jako po otáčení a tím pádem se zvyšuje délka toho signálu až vlastně
asi do minima. Maximum je, když to vlastně nedotlačené, tak to je 2, 4, 6, 8 bloků vzdálený signál. No a když už jsem tady měl zmínku o těch hoprech, tak vlastně na ně plynule navážu. A to, že když máme takhle hopr a je tam u něj někde redstone signál, tak vlastně drží ty itemy. Když vlastně tady uděláme i tik krátký signál, tak vlastně ten item pošle sem. A takhle můžeme vlastně posouvat itemy řízeně, aby to takhle se postupně posouvalo. Pak bych to ještě zmínil, hlavně pistony, které jsou dost využívané. A vlastně máme tady normální piston, pak je tady sticky piston. A pak je tady vlastně, když máme sticky piston, když se k němu přivede jeden tik signál o délce jednoho tiku, tak se stane ta věc, že vlastně ten blok to vysune. A jakože to je jeden tik, tak to hned se zasune, ale ten blok to ještě nestihne vrátit, tudíž se to jen vysune. Zatímco když tady je ten signál, tak se vysunul a hned zasunul. A tenhle, ten to vysunuje, ale jakože tam nemá ten slime ball, který to přilepí ten blok, tak se už nezasune. Tudíž vlastně když to zopakujeme, tak tady se vysune, zasune. A tenhle vlastně přitáhl ten blok, protože se vlastně si ho přitáhnu prostě, no. Tady dále bych vzal takový zajímavý blok dispenser a ten vlastně do ní dá ty itemy a ty dané itemy vykonají třeba nějakou činnost. Třeba v tomhle případě ty bonebíly v tom se aplikujou na tenhle strom a když ho takhle těma bonebílama zasytím, tak vlastně to funguje stejně, když bych tady na to klikal sám. Úplně ta samá činnost se děje. Dále tady třeba můžeme využít kyblík s vodou a vlastně když klikneme, tak se ten kyblík vyleje. Vlastně tady máme pak prázdný kyblík a znovu po smáčknutí se zase naplní. Důležitý třeba u automatických farem. Další dropper, ten vlastně vypadá podobně jako dispenser, jen jinak vypadá. Tady by dispenser měl kolečko a tady má taky dispenser kolečko. Kraftí se s tím rozdílem, že se to nedává luk. A co dělá hlavně ten dropper, ten přeposílává itemy nahoru. To třeba u hoplu nemůžeme udělat, ten dokáže do boku a dolů. A dropper nám to pomůže poslat nahoru. Poslám to tady hezky do čestky. Když zmačkneme tohle, tak nám to ten šíp dropper dropne a dispenser nám ho vystřelí. Fireball nám zase dispenser vystřelí, ale dropper nám ho dropne a tenhle nám potion vystřelí a tenhle nám zase jenom dropne a tohle nám hezky rachytli vystřelí a tenhle nám dropne a naposled TNTčko, to nám tady hezky dropne a tady můžeme zdrhat. U redstone máme různý zdroje, tady třeba redstone blok, ten nám posílá furt signál. Ta redstone torčka, ta taky furt posílá signál, ale za podmínky, že vlastně u ní není jiný signál, tudíž když sem dám třeba takhle redstone signál, tak nám ta torčka zhasne, takhle se nám rozsvítí. Funguje jako obraceč signálu, že vlastně tady když je signál, tak no, když tady není signál, tak tady on s tou udělá, že je signál, když tady bude signál, tak on udělá, že tady není signál. A pak tady máme daily senzor, vlastně senzor dne a noci. Když je den, tak nám pošle je signál a můžeme ho nastavit, že jestli bude snímat noc a to nám vlastně dá, když nastavíme noc, tak nám teprve bude posílat signál. Zase, když nám bude mít stejný přes den, tak nám nepošle. Nebo pošle, protože tam ještě sluníčko, který zapadá. Jo, tak už nám signál nebude. Toto tenhle nám to bude vést hodně. Tak já se to nastavím na den.
Dále tu máme nástražný lano. A to, když přes něj projdeme, tak pošle signál. No a pak tady máme pressure plate, kamenej, dřevěný, železný a zlatý. Každý má svoji funkci, možná u toho železného a zlatého tu funkci nevíte. Kdo nedávno taky nevěděl, ale je docela zajímavá ta funkce. Nicméně kamenej funguje tak, že na něj může šlapnout jako těžká entita, jak něco jako hráč nebo zvíře, monstrum. Nikoliv třeba, když dropnem takhle item, tak ten vůbec jako kdyby tam nebyl. Kdežto dřevěnej ten reaguje i na tohle ten item. Pak tady máme teda tyhle ty dva a schválně, jestli víte, jaký mají využití. Já to nebudu prodlužovat, to je, když se sem šlápne člověk, no jedna entita, tak tady prostě jako pošle jeden signál, jeden blok vzdálený. Když takhle jsem dropnul ještě další entitu, tak pošle na dva. Nicméně, jako můžu tady využít takhle armor standy a teď je tam celkem 5 armor standů. No a ten železný, když vlastně si ho vem do ruky, tak je jakože těžší. Což znamená, že vlastně když tady je, tak furt jeden signál. A pak bohužel další hranice 11 entit. Takže až tam se to rozsvítí, nepočítám to. Jo, tak teď je tam prostě 11 entit. Ještě bych málo zapomněl na tenhle ty, který už určitě jako všichni znají, prostě kamenné tlačítko, dřevěné tlačítko a páčka. S čímž vlastně tyhle pošlo jen ten signál. Všímejte si, že tam to dřevěné tlačítko vysílá delší signál než to kamenné. A no a páčka ta vlastně dává vypnuto, zapnuto, vypnuto, zapnuto, vypnuto, zapnuto, vypnuto, zapnuto, vypnuto, zapnuto. No a vlastně další věc je třeba ta, že když stejně jako u těch prošlepejte, když střelím tady šípem, jo, teď jsem na něj klikl, když tady prostě střelím do něj šípem, tak vůbec nemá zájem, když to tady u dřevěnýho, když máčku šípem, tak reaguje. Páčka vlastně na to taky nereaguje. No a pak tady nesmíme zapomenout, jako co s tím redstone můžeme dělat, jako můžeme si s ním otevřít dveře, padací dveře, pranku, železné dveře, padací železné dveře, lampičku a udělá s ním bouch, ty bouch. Dále jsem ještě tady neukázal tripe chest a to je to, že když tu čestku někdo otevře, tak ona pošle signál. Tudíž, když tady je čestku otevřu, tak bouchne TNTčko. O, ta čestka zmizla. Poslední blok je takový hudební a to jsou notebloky a ty nám posílej, no, ty vlastně něco zahrajou jeden tón. Tamhle nám zahraje... Já nevím, co to má být. Myslím, že to má být basa. Tohle je, myslím, že buben. Tohle je nějak jako ty... Jak se tomu nadávám, jestli... Dřívka, takový dřívka by to měly prej být. Tohle je nějaká taky basa. No a pak tu máme, když to dáte na gold block, tak to je zvonek. Tohle je flétna. Tohle by měla být zvonkohra. Tohle myslím, že má být kytára. Tohle je xylofon. A tohle je harfa. No a dohromady to zahraje nějaký divný tón. Zajímavý. Cink. No nic, doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, dejte tam like, doufám, že vám něčím pomohlo, něco vysvětlilo, no, vlastník neumím nikdy moc vysvětlovat, nicméně tohle by bylo všechno a někdy ahoj.